Celý tři diváci jsme tady. A vše zvládnu. No a tamhle možná na druhé straně taky pár kamerečníkama. Podle toho, když tam budou hrát. Počkejme, že mě říkej čau. Hned zkrávo. Proč jsou tam na té straně teďko? Vždycky začínají toho ne. Vyberu si stranu. Čau, Petu. A věď, věď! Pojďte ven! Proč musíte vždycky na tohle? Tady plynu, plynu, pojďte, pojďte! Pojď a pak blíž! Pojď, první dotek každej, pojď, bušaj si balón! Souboj, stejský souboj! Záda, záda, záda! Dobře, Lišáku! Pojď, pojď, pojď za něj, pojď za něj, ne, pojď! Zařvi si! Luf na sebe! Dobrý, máme ne? Jakých vášních vůbec do toho, ty ti za něj už! Harry, Harry, když to máš otevřený, přece nemůžeš na hrávku stávovi. To je úplně ničemu, hned si to vyjeď, který to křížem. Pojď, ale pojď rád, pojď v klidu. Hasič, blíž tobě obrana, ještě víc. Stejsky doleva, běž pryč, Stejsky, běž pryč, ještě doleva, úplně. Ještě, ještě. Dobře, Roberte! Nevypadáš moc fresh, Péťo. Říkám si, ale po týdnu. Po týdnu taverny, vole. Takže ve stylu, jo? Hezky. Před souboj, před souboj! Lajnu, lajnu! Dobře, Bojo. Dobře, Majti. Zára, zára. No. Super. Teď si domů, teď si domů. Pojď, pojď, pojď. Pojď, sám. Pojď. Můžeš, můžeš. Hrál von, hrál von. Dobře, otoč, otoč. Krásný balón. Slavo, napůl, jste daleko, zůstaňte napůl. Krásný balón. Verni, můžeš, můžeš. Posuň to, pojďte posunout, pojďte ven, Slavo. Haso, haso, můžeš. Počkej, počkej, počkej. Počkej. Odskoč, odskoč. Pojď! Má problémy! Jdeme! Dobře! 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 Dobře!
Hasu! Hoďo má za sebou hrát. Oh. Jo. Hasáku, pojď za mě. Je Víko, musí k sobě, ať máme druhý míče. Potom nám vysíte a sprintujete 50 metrů. Máchyč? Co budeme v třetí? Pojďme, pojďme! Tam jsme byli v lece! Pojď! Pojď, Tony, pojď, pojď, Rádišky, pojď! Bum! Už neví, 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 pojď! Pojď, Tony, pojď! Lajnu, lajnu! Vysky jde! Dobře, dobře! Kluci, nebudeme rozehrát na půlce lišáku, jo? Obránci, myslíme pro balón a jdeme dopředu. Polovinku. Ne. Záhoj, jste se učil právě. To je Stejský 10, vole. Dobře, dobře, pust to! Stejský! Při autu pod balónem! Pod balónem! Ne na půlce! Dlouho sice. Musíš. Vždycky musíš. Sam. Vejď si domů! Bajky, roztáhni to. Pojď! Dělej to! Dobře, Jardo. Musíš zůstat, musíš zůstat. Pekaj dlouhej! Pojď, můžeš, můžeš vejď? Už je dvou, už je dvou! Dobře, Vachnič, dobře! Pojď! Zastávko! Dobře, Slávec, máme! Máme my? Hady, dostaň tu, Hady! Bajky, máš cent, pojď si na střed pro balón! Formy, běžte vejš, formy, pojďte vejš! Stej si ho nahoru, stej si ho nahoru klidně! Co, pozor, na rámě! Bajky, pomož! Bajky, výborně! Roberte, vůbec! Stojíš na míči, jo? První do té dvěne si! Čekaj, jak to si běhne! Lišáku, nechyb to, liši! Nechyb to, Harimu, nechyb to, Harimu! Počkejte chvilku! Stávo bych víc na lce! Roberte, otáhni to víc do lova! A když můžete utočit, já tak! Dobře! Český odskoč! Dobrej, a pojď mluvíš! Dobře, se pojď mi domů! Čas! Bum! Taková zbytečná zbytka. Super, Sámo! Dobrej! Maj ti výborně. Váchyč, pojď lajnu! Dobře, pojď! Hraj! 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 Hraj
Stejsky, Stejsky, jdeš mu do strany, Stejsky, do strany! On jede k tobě, od něj do strany, od tady do běhu! Mě se úplně spálí lehka. Mně taky. Páchyš, byj za něj. Stejsky, do hlavy musíš! Ty odražený balóny, ale výborně, Gaubi. Gaubi, jo! Ne! Pojď, Páchyš, pojď, si řekliš! Co to dvápeš, dobrý, co? Mezi. To můžem mazit zase. Chari nemůže už. Dobře, Sláves. Ty vole. Co? Ne, roh. Dobře. Vezmu to tady tomu debilovi. Ano, Charlie. To ne. Už to po, Venco! Ty volej, máš 15 hitů do tak, dobře, dobře, Veno. Ale pojďte ven! Kary! Udrž, udrž! Vole! Raj! Máme! Dobře, Lišis! Bachyť! Uklidni se! Uklidni se na balonu! Pokryj si ho! Nemusíš hned s ním běžet, pokryj si ho a dej si ho do klidu! Dominiku, máš kopačky, jo? Sesky, zůstaň! Počkej, Sesky, ne! Pojďme hrát jednodušší! Musíš doma, pojďme doma! Co? Raj! Dobrý balón! Dobrý! Roberte, si zakopli! Sesky! Vyváží palos! Odskoč mu! Odskoč, pak ti může nahrát! To bylo hnusný na ty kolena. Že jak ho zakopne, ale no. Můžu úplně dát to. Mohlo bolet. Oči, vzadu je to 2-2, Chary, čupni si. Žak, vyběž, byste měj. Žak, byš byste měj, dojma. Ty vole, tam nikdo není, ale. Počkej! Ale! Dobrý balón! No! Dobře! Ty jo! Dobře, Milo! Udrž, Milo! Ještě! Bez falu, zej! A jsi žej! Ty vole! Porněj! Sám!
Dobře, borci, bojete, dobře, dobře! Dobře, Lukáš, kde je ono? Slavo, Slavo, vyžen to, pojďte na půl! Sobě, Harry, hlavně k sobě, hlavně k sobě! Majky, naši! Jdu, hej, Harry! Jsme se nepovedli, Hákyč, jo? Počkej, ne, Hákyč! Souhli si, Hákyč! Já jsem domluvený, Hákyče! Hej! Hej! Tak je chci toč! Pojďo! Váchyč, máš tady ty boty, kdyby si chtěl. Jeden, ale jeden, pobudíme. Produšeno, produšeno, Váchyč. Dobrý, dobrý, nechtěl to. Vedu po mě, vedu. Vesky, co mě si dolů, co mě si dolů? Když tak ujde prostor. Pajky noha, pajky noha. To je jedno. Pojď. Můžu, můžu. Daleko! Nech to na obránci, pojď si pro balon, nech to na ně, bajky taky. Zdrav, Harry. Asi zůstaň tam. Ulačíná se. Už ho vyhod. Už se provokuje. Rozmazdané. To byla ruka, to bylo pod páči, jestli si znevším. Pojď rád, Roši, pojď rád. Obzeveno. A tak zase ono. Náš krajní záložní, vole, jako patý ten balón. Proč tady kopne rovnou Kary? Já jsem možná rád i poleně, kdyby byl Bati na hraně. Pane, nesmysly, ty vole, máme 400 pary vládu a... Můžeme, že 100 pary na hraně. Jsem čau, chlapi, čau. Dar. Dar. Ty kolega, můžeš, čau? No, no, je. Seruš, seruš! Čau, Ferry. Dobře, Robert! Dobře, Robert! Míšo, stůj! Pejsky! Míšo, Míšo! Hodilo si dáš srandu, ne? Míšo, zastav se před tím balonem, ať nemůžu rozehrát. Otoč se, hrajou, dělej otoč! Hodně nám to srovnej! Aby jste nahoru, aby tady nahoru váky. Výborně, Vojtěch. Vojtěch, ale to bylo. Dobrej balón. Ale, kula. Vojtěch, ty pičku, to je debil. Bude se ukazit na hráč, úplně když jsou za hry. Vojtěch, proti pod balónem. Zapaď ho, zapaď ho. To! To je ona, Vojo. Spadni to, jsou fauly, ale ty vole. Dala, dala, dala. Podruž to! Podruž to! Podruž to! Zavřít ten fotbal, ne kluci! Oči, otočte se, chtějte hrát! Výborně udělaný. Co se dal na to? Harry! Jestli blíž, pod něj, nevíj si hráče! Nevíj si hráče! Pojďte, pojď blíž, jestli má blíž! To vidím, no má 5 sekund dopředu, ty vole. Harry! Nohu, sákaj! Dobře! Asi zvolený! Pojď, pojď! Výborný bol! Pojď, Majky! No! Dobře! Stejsky, stejsky! Nevídej si hráče na cenu! Prostor, ty máš prostor! Ty musíš vyplňovat prostor před tou obranou zálohou! Stěžíš ti! Bákyč! Chceš se formy ho, že jo? Formy ho, formy ho! Ven, pojď, lezeme, dělej! Kuba, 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 kuba! Lajna, lajna, Verny, lajna! Dobře, Verny!
Výborně, Pákyč. My jsme říkali, že ten... Uděláme dvakrát. Dvakrát jsme si řekli první rožou dělat, tak jsem to říkal znova. Pak mají z toho golovku. My se to připravíme, Pákyč, my se to připravujeme. V tom vápně, ale ty kuci se to připravujou. Takže to koupneš jen tak, kdy tam jinou není. Odskoč! Nabídka! Nabídka! No, dohraj ho! Nech se pojď! Musíme dohrát! Dobrý. Výborně, Míšo, super! Rovnej. Karek, lidi, vystřel, hezky, to je výborně. To je výborně, to je formy hrát, to je výborně. Výborně, mám pět. I don't know. První ligový zápas, ty vole. On si dovolí nepřijít. Tak bych těšil na párek, jak si jde. Pojďte ven! Jsi chtěl dát pivu. Ale fakt. To jsem se právě taky dovolil, že šáknu včera. Ven! Pojďte ven! Jako se starým, jo? Malý. Asi jste tleskej, venč musíš! Asi jsi venč! Doufám, že přijdeš na zápas. Tak si mě tam dá láváče, nebo něco kvím. Pišáku, máte tam vzadu! Vzadu! Stejské! Vápno! Zaplaťte! Musí letět! Pojďte tam pomoct! Ne, tam nikdo není. Pojďte ven! To je ono, pojď! Máme to jenom, jenom to posuňte, ještě hry stejsky! Pojďte! Koj! Nesmí. Nevadí, Kary. Pomalu. Super snávku. Musíš odpočinat. Hodáči. Pomáhni, kdo neví. Pojď. A se koumala, pojď. Dobře. Spírejte. Ven, co pojďte, ale rádo. Pesky, volej to. Čekáte. Pojď. Kary, na jinu. Stíneš. Super snávku, pomalu. Balón. A to byl balón, vole. Ale to že ho dojede, jako není fakt. Dojel ho. Ale musíme si uponět. Jo, balón. Na který jde. Ajky. Napijem se, pitle. Napijem se. Pojď ruči napít. Pojď se rozhodčí napít. Trenér, mám to pauznout. Co? Mám to pauznout, tuka. No. Ani zkušenosti nemáš, Tomáši. Čau, jak stará? Čau, jak stará? Čau, jak stará? Čau, jak stará?
Čau. Tak už tam přijde stoperu. Přijde stoperu. Když jsme vytáhnou obranu ven, tak ho ochyde ze tebe, když stojíš vole na tři úřiště. Drží bez toho, ne? No, ale musíš se rozhodnout. Píšo? Druhý rok nebude zvuk, než já vím, abych to nás nechci. Ne, potom si to... Přemýšlej, ty vole, přemýšlej. Z toho dáme góla. Pojďte do brány, dělej! Staň Arťa! Ty vole. A když to je prdě, dobře, proti. Pojď znova, pojď znova. Dobře tam chodíte, kluci, dobře tam chodíte. Každý už točí sám, ať točí to. Hezky, ty. Proti. Do sebe! Vendo! Vendo! Sám seš Verdy, sám seš formy! Druhá, druhá! Tady druhá! Dávej to už! Můžeš, můžeš! Máš čas, jo? Dobro si! Dobře, Tony, výborně! Jenom ho uskuj! Dobře, Tony, dobře! Tady jsi domol, jsi 16, tady jsi domol! Já bych naznačil střelu a stáhnul bych si to na to, na střed. Jako byl Tomáš, Ronaldo nebo? Je škoda? Ne, jenom bych naznačil střelu a stáhnul bych si to. Ty bys to udělal taky, ale. Ale já jsem takový přímočalejší typ. Jako mě pálí lice, jak svině. Já to neřeším v zahraní, ale. Čas. Že řekne, že jsme čáru, ty vole. Sám, Vojdo, úplně sám. Vojdo sám, už máš tam dálnici. Pro mě ho chytil sraní, vole. Dobře, Robert. Pojďte ven! Bez faulu, bez faulu! Proti, proti! Posaď, výborně! Hezky do hlavičky, jo, do hlavičky, pojď do hlavičky, jo, pojď do hlavičky. Dobře se odráž, jo?
Musíme pomoct nám, musíme tam pomoct. Ale buďte vidíte, že tam jeden jde, tak už počítejte s tím odraženým. Pojďte za něj, pojďte za něj! Zbírej! Hej, to bylo nejde, to bylo nejde. Tak to zajistí. Stejnský může furt. Dobře, Váky, dobrý souboj. Dalej, Ješanu. Sam! Vy se, malý záda, malý záda. Že? Sam! Stejnský moc musí! Tam si domů! Hej, co vy ještě? Pro sebe, Verny, pro sebe! Dej to před tu bránu. Nestojte, ale stojíme všichni! Bajky, můžu jiný? Pojďte! Dobře, Bajky! Ty vole! Bachyč! Bachyč, on to strhne, když jsme to chovali obrátili. Ale Bachy, hezky strhnutý, to je ono, to super. Bachyč, nebuď čitelé, no. Bachyč, nebuď čitelé, no. Bachyč, nebuď čitelé, no. Dobře, Bachy, dobře jsem šel. Jsem sobě. Že druhý míče, jo, druhý míče. Ale Kary, Kary. Cukni si. Bachyč, couvni, Bachyč, couvni. Těžký, těžký. Tak a pojď, to má bajky, jo, na bojí, tak, tak. Ten dvouvej sbíráme. Pouštěj, sami, hodou. Sami! Ne! Pojďme záda, pomalý záda. Záda, záda, záda. Dobře. Volně, pan Charidá, Charidá, pojďte do Vápra, pojďte na své ruci, jo, pojďte na svoje do Vápra, slávu byť Lahulo, hej, pojďte na svoje, doma odražený, tady bocha nejenom na Roberta, jak to máme, jak to máme, jestli kapitán ploč, jedno, pozor, jo, Roberta, pojďte, hej, jenom ta hlava tam vyskočila, stejsky dolů, stejsky dolů, víc, no, jo, Chary, jo, jo, jo. Stejský, couvej, jsou plný tam. Stejský, dělej domů.